Ahoj, já jsem Xero, vítám vás z nového úhlu webky u dalšího tier a je to už nějakou dobu sledovaný na desítkový metka a lighty. E, spojil jsem to, protože desítkový lighty jsou ve hře jenom tři a tím pádem nebudu dělat separátní video na tři lighty. Takže si je za zařadíme do medek a podíváme se teda dneska, e, jak si na tom stojí v porovnání všechny desítkový, a, e, všechny desítkový metka a lighty. Napadlo mě, napadlo mě, že jako příští T by se mohlo udělat třeba porovnání všech desítkových kolektorů a prémiáků, který. A, ne, a nebude to porovnání jakože jestli jako mezi nimi statisticky, ale jestli za to stojí jakože po finanční stránce. Takže to mi určitě napište do komentářů, jestli byste nějaký takový T list chtěli vidět. Předem jenom chci poděkovat moc krát všem členům za podporu tady toho kanálu. Moc jí vážím guys, Děkuji, děkuji a my se pomalinku vrhneme na uh, teda tier list. Uh, vymyslel jsem to takhle šalamounsky, protože v tom tier listu není ještě nahran DVP, takže tady mám prostě, že tady mám prostě DVP vystřelí ze hry, ale začneme, začneme Sheridanem. Šeriden. Uh, Sheridan, Sheridan je dle mýho názoru po odebrání raket takové jakože, nevím, já jsem, já jsem ho po odebrání, po odebrání raket hrál třeba jednu bitvu, dvě, a nevím, není jediný důvod hrát, hrát Sheridana, když je, ve hře, když je ve hře Baťák, když je ve hře Vickers. Uh, za mě je Sheridan aktuálně bez těch raket prostě nemastnej, neslaný. Je zábavný, asi někoho baví, já mezi ně teda nepatřím. To je, je, to, je, to, to taky dan tím, že nemám rád jako houfnicový děla, ale it is, as it is. Pak to máme M60. -ku. M60 je v podstatě ve všem lepší petn, M60 je za mě dobrý tank, dá se docela špatně koupit, poslední roky se dal koupit jenom na Vánoce, případně dropovat nějaký bedniček, to mě když tak opravíte v komentářích. Za mě M60 je úplně v pohodě hratelná, dobrý metko, 10 stupňů deprese, velmi v pohodě dělo, Buffley Armor, takže rozhodně M60 je hodně mňam. No a pak je tady Patton. M60 je taky Patton, ale M60 Patton, pak je tady M48 Patton. A M48 Patton je snad úplně ve všem horší M60. Máte jí jenom 9 stupňů deprese, to znamená, že máte horší depresy, máte overall horší dělo, horší pancíř. A prostě Patton je braný jako jedno z nejhorších desítkových medek, ne-li ne jedno úplně z nejhorších. A ta, li, ta ne je fajn, docela, docela zábavní tanky, devítkový Patton je super, ale ta desítka... Dřív dřív to byl fakt dobrý tank, ale opět, bohužel, v roce 2021 je naprosto převálcovaný metou. Tak, pak je tady pademka. E, pademka je... Jám já, já osobně ten tank velmi, velmi rád. E, je to jedna z mých nejhraničích desítek. Ale zařadím ji do kategorie nemastní neslaný. E, nezařazují tam proto, že bych si myslel, že je pademka nějak jako špatná. To ne, ale jak ten název napovídá, jako, ten tank je prostě... Takovej stereotypní. Vy se prostě někam postavíte do trošku se vyglujete, animáci vás bouncují, vyfarmíte damage. A gameplay pademky není úplně jeden z nejzábavnějších gameplayů, co, co, co se týče právě desítkových medek a lightů. Takže i přesto, že je pademka jako velmi dobrý tank, tak uh, bude v této kategorii. Tak Pak máme Leoparda. Leopard uh, si myslím, že je jedna z prvních desítek, který zařadíme do kategorie musíš mít. Uh, kombinace velikánské pohyblivosti, maximálně 65, kterou Leopard má a toho děla, má to jedno z nejlepších děl na týru, uh, minimálně mezi metkama, extrémně přesný, extrémně dobrý handling, uh, extrémní dpm -ko. Leopard je sice velmi těžký na hraní, uh, je rozhodně potřeba mít skill, uh, mít nějaký taktický přemýšlení. Ale pokud se naučíte Leoparda, tak Leopard dokáže být fakt v obrovský kladivo a rozhodně je to jeden z must have tanků. No, uh, potom tady je 22. Uh, 22. Uh, jsem se rozhodl zařadit, hm, těžko říct, uh, asi někam sem do v pohodě hratelných. Není to rozhodně tank uh, pro každýho, uh, ne každý sedne Uh, tím, že máte zdaleka nejhorší dělo ze všech desítkových ruských medek, tak uh, není to něco, co byste jako vysloveně museli mít. Je to strašná zábava, uh, se ní třeba včetně 22, to je úplně labužo, ale na tenhle kategorie musíš mít, přijdou potom ještě další tanky. Nap jako například šedé dváčko. A 140. Zařadíme si je, si je tam oba. Šedé a, a 140 jsou prostě OG, uh, ruský metka. Uh, po těch buffech té šedé dvojky uh, obecně panuje názor, že šedé dvojka je lepší než 140, což já s tím souhlasím. Mm, Statisticky sta, určitě ano, ale 140 má pořád svoje kouzlo. Uh, prostě kdo má nahranou 140, tak se mnou bude určitě souhlasit, že jsem. I tu 140 zařadil do kategorie musíš mít, i když je papírově horší než šede dvojka, nemáte tu Red Armor proti šede dvojce, šede dvojka má teďka už lepší gun depresy, máte sedm, uh, štosol rok jenom šest, ale prostě 140 je můj miláček, je to jeden ze tří tanků desítkových, na kterých mám a přes tisíc BTF. takže to samozřejmě o ničem vypovídá. Tak potom tady máme, potom tady máme desítkovýho vykrse. Desítkový vykres opět to bude jeden z tanků, který zařadím velmi vysoko. Obecně tady z těch tanků bude docela hodně tanků tady vysoko, protože na desítkových metkách se nachází. A Lightech velmi, velmi, jako značný číslo zajímavých strojů. A Vickers, se musíte mít z jednoduchého důvodu. Vy jste si dostali trošku nerfy k armoru na věži, ale to vám v podstatě vůbec nevadí. Jste extrémně pohyblivý Light s výborným dělem. Máte heše, to znamená přestopené na hečku 440 Alfa, Kdo, kdo hrál, bude to zabijácký. Velmi brzo se můžete těšit na jeden moc pěkný komentovaný replay s Vickersem, jelikož tenhle ten týrl vychází ve středu, tak za pár dní byste mohli vidět fakt hodně pěknou bitvu s Vickersem, tak na to se určitě těžte. Uh, 10 stupňů deprese, největší dohled ze hry mm, Vickerse prostě musíte mít. Vickerse je fakt láska. Uh, pak je tady hešfávo. Hashfavo Heš uh, zařadím asi do kategorie v pohodě hratelný. Uh, a to protože má heše, má taky heše, ale stylem Uh, máte heše místo heatů. Vickers má heše na jako hečka. Vš, vlastně takhle, všechny britský hečka jsou heše. Když se rozkliknete veře náboj, tak tam prostě je heš. Uh, ale heš Favo má samozřejmě goldový ješek, který mají prostě 220, prostě přes 200 mm pene, z 440 alfů a to je vražední. Uh, máte reload nějakých 6,5 vteřiny plus minus. A když máte bitvu, když máte ten uh, nepřátelé vhodný, do kterých můžete prostě ty heše spamovat, tak vám nesmyslně rychle narůstá damage. Uh, to zapaluje, super to dává munice, uh, posádku. Takže heš sice je velmi, velmi těžký na hraní, ale uh, ten armor dokáže ocinkat, uh, to děle skvělý a heš rozhodně je velmi dobrý tank. Ale není pro každýho, proto, proto jsem ho zařadil sem a nesem. Pak je tady STBčko. E, STBčko, tady se trošku e, bude přijít jako se nějakou mojí osobní preferencí. Já STBčko z nějakého neznámého důvodu úplně nemusím. Nějak mi ten tank nikdy neoslovil. Pro toho no, mm, mm, mm. asi ho zařadím sem. Asi ho zařadím někam sem. Pro někoho může být STBčko a je STBčko nejlepší desítkový metko, rozhodně to chápu, 10 stupňů deprese, skvělá pohyblivost, uh, turret Armor, uh, docela slušný dělo, ten tank má jako všechno, co od metka potřebujete, ale prostě já bych ocenil asi, asi uh, kdyby ten tak měl ještě něco málo navíc. Takže za mě uh, v úzovkách jenom v pohodě hratelný. Tak 121Bčko. 121Bčko zařadím do kategorie nemastný neslaný ten tank je sice velmi velmi zajímavý, dělal, dělal jsem s tím před nějakou dobou video, velmi zajímavou bitvu, pokud na to nezapomenu, tak vám vyjede tady v rohu nahoře karta uh, s tím videem, replay, můžete se podívat. Ten tank má skvělý DPMko, bufflý DPMko, uh, docela hodně troll věž a upper plate, ale to je všechno. Ten tank nic víc nemá než tady ty dvě věci a je přesně kvůli tomuhle nemastnej neslaný. Pak je tady VZ-121, uh, to taky musím zařadit do kategorie nemastný neslaný. Tenhle ten tank úplně jediný, co má, tak je opět uh, armor na vrchním plátu, armor na věži a dělo, nic víc. Uh, máte velmi zajímavý dělo 420 alfu, velmi zajímavý DPM. -ko, uh, čas zaměření takový, že nestíháte ani mrknout, ale tomu tanku něco prostě chybí a proto jenom nemastný neslaný. A my se dostáváme pomalinku do finále, a e, blížíme se k baťáčkovi, kterého jsme si už zařazovali e, v listu desítkových zásobníků. A to je rozhodně stroj, který e, byste měli vlastnit v garáži. E, opakoval bych se, je to prostě m, základ všech lajtů. E, měli byste mít baťáka. Pokud vás zajímá víc k baťákovi, tak e, se koukněte na ten list se a Tam jsem se k baťákovi e, vykecal malinko víc. No, pak je tady 30B. 30B, já asi 30B hodím do kategorie v pohodě hratelný, Je to tank, který mám hodně rád, nebo měl jsem hodně rád. Mám s ním docela i ranec bytev. Tenhle ten tank je, ho se hodně porovnává právě s STB, který máme hned, takže je máme hnedka vedle sebe. Velká nevýhoda 30B je, že nemáte DPMko nabíte 7 vteřin z alfu 350 což je oprůměrně třeba půl vteřiny až 0,78 vteřiny díl než ostatní metka s 350 alfou. Což je trošku problém, ale máte pohyblivost Leoparda, máte velikánskou maximálku, máte Turret Armor, kde jdete probít v podstatě jenom do kopule, s tím, že ta kopule má takový zajímavý hitbox, možná si některý z vás vzpomenou na stream, kde, kde jsme řešili hitbox 30bčka na kopuli, a, ale je to, je to super tank. Já, já ho mám radši než to STBčko asi díky té pohyblivosti, že vy jste fakt o dost rychlejší a to pro mě častokrát rozhoduje. Tak, pak tu máme Prožeto. Prožeto je další stroj, který bych zařadil do kategorie v pohodě hratelní, Je to velmi zajímavý zásobník, bohužel ponerfovaný nerfovali, je tu dělo a no určitě gun handling a myslím si, že armor, ale oprávněně uh, minimálně ten armor, uh, jako jako je to cinká velmi zajímavý i doteď, pravděpodobně s máte bohatý zkušenosti, boky pro jet a věže pro jet a vrchní pláty pro jet jsou někdy fakt zakletý, zásobníky na tři rány, vlastně auto reloader, uh, to znamená nabísám každá rána postupně one by one, taky jsme řešili v těch tří, teda uh, v tier listu na, na zásobníky, takže se můžete podívat. A úplně poslední tank, které, který tady máme, taky je TVP. A já jsem právě čekal s tímhletím ty listem na TVP, až přijde do hry. A TVP zařadím do kategorie uh, tadyhle musíš mít. Je to rozhodně nejtěžší desítkový metko na hraní. Jedna z nejtěžších desítek na hraní vůbec, protože uh, vám ten tank neodpustí vůbec žádnou chybu. Ten zásobník na čtyři rány uh, potřebuje docela dost zkušeností ale pokud se s TVPčkem naučíte, tak vás ten tank bude neskutečně bavit, protože jste velmi pohybliví a máte strašně zábavní dílo. Už jsem konec konců dělal recenze, že pokud jste neviděli recenze na TVPčko, tak rozhodně se podívejte. A pro mě osobně se ten tank stal během toho týdne, co máme ve hře, jednou z nejoblíbenějších desítek ve hře. Um, Troufám si říct, že ob Jediná desítka, která je oblíbenější než TV Pop je pro mě teď aktuálně PDB, takže řekněme, že je TV, TV Pop je teďka můj druhý nejoblíbenější uh, Tier 10 Tank, a to už o něčem vypovídá. Takže uh, tady by bylo TVPčko. Takže Takže to by byl teda můj tier list všech desítkových medek. Uh, já jsem zvědavý na váš názor, rozhodně se jsem. O, podělte o váš názor v komentářích. Určitě se mnou zase velká část nebude souhlasit, takže se neváhejte vyjádřit, jak byste tenhle ten tier list sestavili vy. Berte prosím v potaz, že tohle je můj subjektivní názor na ty tanky, takže, to uh, takže tak. Super, já vám moc krát děkuji, jestli jste tohleto video dokoukali až sem. Pokud jo, tak rozhodně dejte like, napište komentář. Nezapomeňte odebírat můj kanál, navštíte popis videa, kde najdete odkaz na členství, kde mě můžete podpořit a odemknout si zajímavé výhody na kanále, a taky můj Instagram a náš komunitní Discord, kam se rozhodně vyplatí joinout, ať vám neuniknou žádné novinky, videa, soutěže, streamy a nic dalšího. Tak jo. To by bylo ode mě všechno. Dejte mi vědět, co si myslíte o tom tier listu desítkových premiáků a kolektorů a vidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím se mějte a ahoj.